To bude zářeh. Nejvyšší vrchol Beskyd, Lysá hora, se podruhé stal dějištěm mistrovství České republiky v zimním horském maratonu. Další z divokých akcí horolezce a extrémního sportovce Libora Uhra nese název, který vystihuje hlavní myšlenku závodu. 24 hodin na Lysé hoře. Jednotlivci a dvojice mají za úkol během celého jednoho dne co nejvíckrát vystoupat na vrchol 1324 metrů vysoké královny Beskyd, Lysé hory. My jsme rádi, že jsme dokázali oslovit tak širokou startovní listinu. Vlastně máme vyprodaný závod, maximální kapacita 800 lidí, ty hotely jsou k prasknutí, nocuje se v kotelně, na Kulečníku, pod Kulečníkem, prostě všude jsou závodníci, ubytování, každý chce své teplo, takže je to dobře, lidé se hýbou, lidé sportujou. Mají sedět v hospodě a řešit politiku, tady to je lepší, si myslím. Chtěla jsem si to zkusit, láká mi ta atmosféra na tom a samozřejmě spousta mých kamarádů jde, tady na mě jeden mává, spousta mých kamarádů jde, tak chci být s nimi a chci zažít tu atmosféru, která bude určitě úžasná a hlavně láska k Lysé hoře, že jo? No aspoň ze 3krát to přejít a neumřít přitom. Já od toho nečekám nic, já to dělám pro sebe, pro svoje potěšení. Byl bych rád, kdyby to dopadlo aspoň stejně jako loni, ale vidím to bledě, protože tady je takových konňů, to je hrozný. Tyjo. Všichni se zbláznili a přijeli sem, tyjo. Až na pár výjimek, který jsou na adventureu v Polsku. V zimě jsem určitě 40 hodin absolvoval, ale v hale, ne? Ne v takovémhle počasí, takže v zimním období je to určitě pro mě novinka. Převýšení už jsem absolvoval, ale ne takhle vysoký taky ne. Je těsně před 11 hodinou dopolední, tedy chvíli před startem závodu. Teploměr v Ostravici ukazuje hodnoty hluboko pod -10 stupni. Účastníci však tyto podmínky poznali už loni a více než teplota je děsí náročnost okruhu, který na ně Libor Uher se svým týmem nachystal. Závodníkům se počítal počet dokončených okruhů mezi hotelem Sepetná, vrcholem Lysé hory a dalším průchodem Sepetnou. Jeden okruh měří 11,5 kilometru s úctyhodným převýšením 800 metrů. Jak je ale vidět už z těchto záběrů, ne všechny profil a délka závodu zastrašil a hned od startu nasadili vysoké tempo. Drop me down to the dream below, 'cause I'm only a crack in this castle of glass. Hardly anything there for you to see, for you to see. Nejrychlejší muži zvládli první výstup z Ostravice k otočnému bodu na vrcholu Lysé hory za 55 minut.
Brutální převýšení neznamenalo jen obtížné stoupání, ale také neméně náročné klesání. Místy velmi strmým, kluským a nebezpečným terénem. Nejrychlejší borci zvládli úvodní okruh lehce přes 1,25 hodiny. Jednalo se o závodníky v soutěži dvojic a ti mohli předat štafetu svým kamarádům a čerpat síly do dalších okruhů, které je v příštích hodinách čekali. Borci závodící mezi jednotlivci neměli na nějaký odpočinek ani pomyšlení. Největší favorit na vítězství, Jan Zemaník, zvládl první kolo za necelou 1,5 hodiny a byl průběžně druhý. Ultramaratonec Dan Orálek si dopřál na občerstvení starý dobrý rohlík a držel se v závěsu za nejlepšími. K vidění byly ale i veselé momenty, jako u Lenky Hájkové, která si na předávce spletla směr. Dost zmrzle, tak pozor na kotíky. A jinak paráda. Lenko! Ahoj! Počkej, ale běžíš proti směru. Já běžím tam. Vy jste mě zmátli úplně. Velmi dobře si vedl i ředitel závodu Libor Uher. Od začátku se pohyboval v popředí a ve 4. okruhu po 6 hodinách závodu se propracoval na 2. místo za suverénního Jana Zemaníka. Teprve přicházející noc měla být ale tou pravou zkouškou vytrvalosti a odolnosti pro všechny ženy a muže na Lysé hoře. Momentálně teďkom je situace taková, že na vrchu docela hodně fouká, je tam docela mráz a lidi možná už dostávají docela problémy a ta únava udělá určitě svoje. Takže já třeba teďkom jsem úplně zmrznul, měl o 20 minut delší kolo než normálně. Potřebuji prostě jenom nakouknout na výsledky. Honza Zemaník v jednotlivcích držel neskutečné tempo a v polovině závodu, tedy po 12 hodinách, měl už na druhého Libora Uhra více než hodinový náskok. Chci se podívat na výsledky na jednotlivce? Jak to je první, druhý, třetí? Zatím to jde. Nechám je, nepůjdu po nich, jenom si už asi budu kontrolovat, kdo je za mnou a jak dlouho. Hotel Sepetná se ze soboty na neděli změnil v jeden velký bivak. Zázemí zde měli pro tuto noc závodníci, kteří zde mohli nabrat nové síly a trochu si zdřímnout, než je kolega z dvojice znovu vyslal vstříc Lysé. To jednotlivci v boji o medaile na nějaký odpočinek moc času neměli. Ještě jedno kolo, už by bylo ráno, aspoň vysvětlo slunko.
Východ slunce nad Lysou horou byl magický a dodal závodníkům novou energii do posledních kol, které jim ještě do cíle závodu zbývaly. Jan Zemaník tentokrát v bundě. Co se u něj však neměnilo, bylo téměř strojové tempo, kterým znovu a znovu stoupal nad Lysou. Soupeřům už nadělil více než jeden okruh. Honza Zemaník po 23 hodinách dokončil svůj 13. okruh, což mu více než bezpečně stačilo na vítězství. Místní borec z Ostravice uběhl a ušel neuvěřitelných 148 kilometrů s převýšením téměř 10 000 metrů. Tak jsem tady. Čau, čau. Zážitek, super zážitek. Vítězství navíc doma a bylo na to dlouho vzpomínat, no. Jsem moc rád, že se mi to povedlo. Vítězkou ženské soutěže se rovněž jasně stala Klára Rampírová. Ta za 23 hodin a 15 minut dokončila úctyhodných 10 okruhů a získala titul mistryně republiky. Nepředpokládala jsem, že toho tolik dám, ale ono je to hlavně v té hlavě, jako přinutit se ještě jít, když ty nohy prostě strašně bolí, tak na to nemyslet a já nevím, pustit si MP3, něco si zpívat a pozbuzovat se, jo, dobrý, jde to, neříkat si, jak už člověk nemůže. Takže to mě hnalo, no. Vytrvalým tempem 2 hodin na kolo se nakonec ke stříbru mezi muži posunul Martin Mazur. Ředitel závodu Libor Uher skončil se ztrátou 15 minut třetí. V ženách si stříbro z Lysé odvezla 9kolová Růžena Kováčová. O další započtený okruh zpět skončila Petra Bělinová. Absolutní vítězství a prvenství mezi mužskými týmy si připsalo duo Aleš Velička a Stanislav Najvrt, kteří otočili Lysou celkem 15krát, a to za 22,5 hodiny. Mám to za sebou, všichni to máme za sebou a zase za rok na viděnou.